Já jsem Tonda Krumnickl a bez dlouhého otálení vám představím byt 2 plus KK s balkónem, který prošel před několika lety kompletní rekonstrukcí. Byt se nachází v tomhle revitalizovaném nízkopodlažním domě, který je posazený v superlokalitě Ostravy Poruby na ulici Generála Sochora. Současná majitelka při rekonstrukci myslela na to, jak se bude v bytě cítit. Proto propojila obývací pokoj a kuchyni a vzniknul tak vzdušný a příjemný prostor. Balkón je nespornou výhodou tady toho bytu. Vidíte z něj všechny ty super věci, které se v téhle lokalitě nachází. Je to dohledové vzdálenosti bazénu, fitka, dobře se najíte v lastrádě. Na každou stranu je to kousek na MHDčko. V Porubě je dobře.